Lenko, Lenko, kde máš přítele? Kde máš přítele? Nevím. Nevím. Tak je... Hele, tak jako, jak to uděláme teda? Jak ho najdem? Netuším, fakt netuším. Hele, a já mu zkusím zavolat teda ještě. Oni jsou u hokeje. Ja, tak my budem s začeníkem hokej, jo? Jo. Takový dotaz, Lenko, hele. Lenko, hele, není to náhodou fake, co točíte? Ne. Určitě, je to pravý všechno. To jsem tak tam. Jenom se takhle. Není, hele, není, mě. Natočíme přímo něco s Čenkem, jo? Jdeme na ten hokej. Jo, ale jako není to fake, mě to v životě nenapadlo. Jo, dobrý, jdem. Jdem na hokej.